prožíváme tady to hodně, bych řekla. Byli jsme na jedné premiéře. Byl to velice příjemný film, vůbec nebyl drastický, bych řekla. Jenom tam tak jako třikrát znásilnil holku a vlastně tak někoho jenom umlátil bednou. Řekla bych, že je fakt dobrý film. Potom teda jsme se tady procházeli, ztratili jsme se, snažili jsme se teda nabalovat někoho, bohužel se nám povedlo nabalit úplně někoho jiného, než jsme chtěli. Potom jsme teda se dovezli sem, protože jsme líné chodit. A když jsme sem tedy došli, tak jsme se tady rozvalili a...